Ahoj, hleďte lidi, dneska jedu na výlet do Mělníka. Chtěla jsem natočit něco o tom, nějaký vlog, ale vylezu ven, normálně z vrátek, že jo, a zastaví tam PPL, jak se říká, jako co je, co blbne. A přišel mi tenhle balíček. Těšila jsem se na něj, vím, že co by tam mělo být, vy to ještě nevíte, ale uvidíte to. Takže ho pojďme otevřít. Sice je nějak festovně zabalený, ale to se zvládne. Točím venku, tak ten zvuk není asi nic extra, ale to půjde. Možná tady občas projede nějaký auto, nelekejte se vlaku. Jo, ono to nebude tak hrozný možná. Taky jsem si ho mohla rozbalit předem, že jo? Už to asi půjde. Možná, doufejme. Na tenhle balík jsem čekala strašně dlouho, protože vyšel už někdy 16. března. Je v něm samozřejmě knížka, co je jinýho, že jo? A furt nešel, už jsem chtěla dokonce volat do Albatrosu, jako kde to vázne, jestli na mě náhodou nezapomněli. Evidentně nezapomněli. Ten člověk od PPL říkal, že už mi ho prej vez v pátek, tak snad má pravdu. Tak. Balej to opravdu pořádně. Hele, ještě dodák k tomu, že jsem za ně knížku nemusela nic platit, protože ji mám na recenzi. Tak, knížka vypadá takhle. Je to o Marii. Napsal to pan Liška, český záhadolog. Tak jsem na to docela zvědavá, o čem to bude. Tvrdí tady, že je kniha mapující období vlády jedné z nejvýznamnějších panovnických osobností 18. století Marie Terezie, se všímá klíčových okamžiků její vlády v kontextu překonávání vlivů středověkého pojímání státu i myšlení pozdního barokního období, charakteristického množstvím pověr a předsudků. Tak to nevypadá úplně špatně, ne? Uvidíme, jak to dopadne, určitě se časem objeví v doupě knihomolá. Takže zatím!